Krásný dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu vysílání Nejste v tom sami. A tentokrát je mi velkou ctí, že mým hostem na rozhovor je významná česká filozofka paní Anna Hogenová. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dnes se nacházíme na možná takovém specifickém místě, jsme na planetáriu, nebo v planetáriu v Ostravě, kde se koná festival vzdělávání. Já možná na úvod se vás krátce zeptám, s jakým příspěvkem jste tady dnes na festival přijela? Ten příspěvek se jmenuje Jak se nenechat otrávit. A co je jeho hlavními klíčovými myšlenkami? Tou hlavní myšlenkou je ten fakt, že současnost má jedinou jistotu ve veliké nejistotě, ve které se většina lidí potácí a každý tuto situaci řeší tak trošku podle svého. A myslím si, že je třeba některé věci lidem připomenout, lehce vysvětlit, aby se mohli zorientovat ve svém vlastním životě. A pokud bych navázala na ty nejistoty, tak kde vidíte takové klíčové problémy nebo z čeho ty nejistoty vyplývají v současné době? Jsou to strachy, které jsou naprosto přirozené v té současné době, která je, řekla bych, velice tak nějak, jakoby, jestli mi dovolíte to slovo, vyhecovaná do protikladností. A tento strach není úplně průhledný, čili vlastně člověk neví, co je jeho možným nepřítelem, ale cítí tu možnost. Ano? A tento strach, který se nedá přesně jaksi definovat, tak ten pak vyvolává v lidech velice dlouhou frustraci, kterou se ten člověk dokonce i bojí přiznat. Jak tím pádem by se mohl dostávat třeba na tu polovinu, která je tou vládnoucí silou považována za tu nedobrou polovinu. Ano. A tak se potácí každý ten člověk v takové nerozhodnutelné pozici a z toho jde strach, který prolíná všemi jeho vztahy k druhým lidem, i vztahem k sobě samému, i vztahem k celé té společnosti. A to je něco, co je velmi, velmi nebezpečné. A ten strach, jak jste zmiňovala, vnímáte, že je to fenomén současné doby, nebo se tady objevoval například i dříve, případně v jakém spektru, jestli je to něco, co právě zažíváme teď, je to tou rychlou dobou, nebo čím to je, že vlastně teď to tak nějak pociťujeme silněji? Ten strach provází celé dějiny lidstva, ale ten strach současný je právě nebezpečný v tom, že nerozumíme tomu zdroji, ze kterého nutně nás ten strach přepadá jako lupič. Velmi rychle. Mm-hmm. Ano? Mm-hmm. A to je něco nového a podle nás, podle filozofujících, to mohu tak říct, je to proto, protože ta digitalita umožňuje nesmírně rychle přivádět informace ke každému jednotlivému člověku. A ty informace jsou jako oceán, který na toho člověka naléhá a jsou velmi často protikladné. A pokaždé ta protikladnost má nárok na uznání své pravdivosti. A to právě v těch lidech vyvolává tu hlubokou nejistotu, kterou se ten člověk bojí přiznávat, že by tím dokonce o sobě hlásil, že je nějakým způsobem slabý, což právě v době, ve kterém se nachází ta naše výkonová společnost, kdy výkon je jedinou legitimizací, schopností toho člověka ve společnosti, že by se tím ublížil. Ano? A tenhle rozpor v něm
rodí neustále znova tu nejistotu, která, jak už jsem říkala, je nebezpečná v tom, že protrahuje do všech vztahovostí, kterých ten člověk je schopen ve svém osobním i společenském životě. A jak třeba s tím pracovat? Jestli se to dá nějak zastavit, ten pocit možná té frustrace, toho strachu, těch nejistot? Na to je jednoduchá odpověď, ale těžší pak je to podle toho se řídit. Ten člověk musí si k sobě nechat dojít to, co je zdrojem toho strachu. To jsou ty běsy a běsíky, jak já obyčejně říkávám. Hlavně před nimi neutíkat do nějakých způsobů, ve kterých pak na to zapomíná, což je třeba, nevím, alkohol nebo drogy nebo něco jiného, co tomu člověku umožní zapomínat na tu palčivou přítomnost. Ano? Čili nevyhnutelné je tu neskrytost sobě pustit a nechat jí procházet tím vědomím, a to tak, aby tu neskrytost jaksi pochopil, protože vždy, jakmile tuto neskrytost, což je ta pravdivost, jakmile ji trošku pochopí, tak je nad tou společností, má všechny ty nepěkné věci v distanci, a to už je jádro jeho svobody a jádro cesty k tomu, aby nebyl otráven. Mm-hmm. Ano? A jak najít tady tu vnitřní cestu, jak se zorientovat, protože, jak jste říkala, digitální doba, člověk je přehlcený, občas má problém si utřídit sám myšlenky v sobě, tak jak se zastavit a zkusit, nebo najít tu cestu, možná i si k tomu uvědomění. No, já řeknu to, co znám jako sama od sebe. Pro mě je to cesta v lese, kdy si zakážu plánovat své kroky, ano? A nechám na sebe přicházet to, čemu my říkáme bytí samo, které, pokud já mám tu odvahu přijmout to přicházení samotě, která je podmíněna tím, že se nenaplánuji, kam až dojdu, kolik kilokalorií spálím a tak dále. Pokud se budu snažit ty své osobní starosti v této chvíli úplně nějak jakoby vymazat z té hlavy, ano? A nechám do sebe vstupovat to, co je kolem mne, to je praskot větviček, na které šlapu nohama, cítí ten vítr, který tam nějak vytváří zvuky a nechám se nést touto vlnou, tak to přicházející bytí v člověku vždycky otevírá to, čemu my v té fenomenologii říkáme počátky, což je něco, co se mi kdysi v dětství přihodilo, naplnilo mě to pocitem domova a přijetím toho domova, a co už je dávno v té mé podstatné paměti schováno pod nánosem toho oceánu informací, které nám neútočí kdekoliv a kdykoliv. Ano? Čili tomu se říká usebrání. A pokud ten počátek, který je domovem pro mne, kde mne všichni přijímali, kde jsem pocítila jistotu, pokud je takto probuzen, tak protože to je počátek, tak se vždycky znova rodí, jako by byl poprvé a naposled. Ano? A jak se toto stane, tak ten pocit jako by protrahuje do té mé přítomnosti a jak se zase stane toto, tak ta přítomnost, která je, tak trošku bych řekla, těhotná tou podstatnou minulostí, krásné vzpomínky na ten domov, tak ta ve mně vyvolá úplně jinou představu o té budoucnosti,
ve které už není obsažen ten fenomén Gestelu a Machenča, ten Gestel, kterému říká člověk Matrix, ano, to jest to, co je naplánováno a co ten člověk v budoucnosti musí učinit a přesto ví, že nemá tolik sil a tak dále, že mu má hodně jiné práce, tak toto je chvíle svobody, která toho člověka léčí a to je nejlepší způsob, jak se dostat do dobrého rozpoložení. Večer potom usnete a ráno jdete do práce a víte, že se ten den nenecháte otrávit. Uh-huh. A vy jste zmínila, že ten pocit té jistoty toho, nebo že do toho postavu usebrání vstupujete přes ty vzpomínky na ten domov, na tu jistotu. Ale jak jste naznačovala na začátku, že v současné době právě ta nejistota a ta i vnitřní frustrace nám narušuje tady ty i domácí vztahy. Jak vlastně pracovat s tím, že co když právě se nám narušují tím stavem té, nebo té dynamiky ve společnosti se nám narušují ty vztahy, ve kterých jsme si doteďka byli jistí? To je právě krásná otázka, moc vám za ně děkuji. Člověk má pocit, že když jednou se mu ve svém životě podařilo ty běsy a běsíky tím, že je pozná a tím oni vlastně jakoby odejdou, a tím se dostat zase do dobrého rozpoložení, tak má pocit, že se tohle to musí stát vždycky v budoucnosti naprosto automaticky. To je právě to, co nám psychologové zapomněli říct, tak vůbec není. Ano? Pokaždé v nové situaci, která toho člověka dusí a drtí, musí ten člověk provést takový rozhovor se sebou samým, který je vyvolán nikoli v tím Matrixem, který zažívají v práci, ale musí to být vyvoláno tím samotným bytím, které je přicházením k tomu člověku. A z tohoto bytostného rozhovoru ten člověk vlastně cítí, že je pozdravován, že je přijímán tím bytím a teprve pak se v něm otevře cesta k tomu počátku, jenž je domovem, a který se znova zrodí poprvé a zase naposled, ano? Mm-hmm. Čili to, řekla bych to, znovu zrozování pomocí těch počátků, které nemohou být vykonstruovány nikým a nikde, ano? Protože ty se rodí na popud toho přicházejícího bytí, kterým se necháme, kterém prodléváme. Podmínkou je to, že se neplánujeme, ano? Tak tento rozhovor, který člověk vede, je ten, který toho člověka opravdu uzdravuje. Mm-hmm. Že on cítí v tom rozhovoru pozdrav. Ano, cítí tam to komunio, že je přijat něčím, co je daleko výš, než všechny rozkazy v práci, v zaměstnání, z politiky, ze situace, která je v tom společenství, ano. A tohle je jediný způsob, jak si uchovat, řekla bych, vlastní zdroj toho životního pohybu a zůstat nad věcí. To, co je nejdůležitější, je být nikoli v tom kruhu, který mne svírá, ale vně toho kruhu, ano? Mm-hmm. A to, co jsem vyprávěla o cestě tím lesem, který sám o sobě je velice ozdravný, ano? Tak to právě nám umožňuje mít rozhovor s tím, co převyšuje všechno, co je v našem vesmíru, a to je to bytí. A to člověku pak dává svobodu, ve které on cítí, že je přijat sám sebou, přijat tím bytím a že vlastně na tom světě je dobře a dívá se na ty běsy a běsíky z toho Matrixu z velké výšky a už ho prostě neděsí. Mm-hmm. To je to, co učí ta filozofie už 2,5–3 tisíce let. Pořád to nikdo neví. Ano? Říká se tomu péče o duši,
a je to prastará záležitost. Mně ještě napadá, když právě člověk dospěje tady k tomu, že najde tu odvahu i takhle sám si v uvozovkách šáhnout do té duše, možná i právě poodstoupit od těch současných událostí a tak dále, ale pak přijde do nějaké situace, třeba právě v té práci nebo v rodině, kde je konfrontován a najednou je to mnohem těžší poodstoupit, protože nemá ten čas a prostor být sám se sebou, ale je právě v tom kruhu. Ano, je v tom kruhu. To je normální, to se taky stává každému, i těm filozofujícím, kteří o tom přemýšlejí celý život. Ale pak je třeba včas odejít. Ano, včas odejít. To, co jsem napáchala, co na mě bylo napácháno, to zůstává. A zase je třeba to tím vnitřním rozhovorem, který se nazývá péče o duši, epiméla perites usias řecky, tak si to pořádně rozebrat a zase se dostat nad ten problém, což je možné tehdy, když člověk, a teď to bude znít hrozně jako divně a ode mě trošku jako víc než divně, ten člověk musí v tom životě být smířen s tím, že jsou tady nevyhnutelnosti v našem životě, přes které nemůžeme. To většina lidí nedělá. A proto má pak ty hrůzy v té duši i v těch snech ve spánku. Ano? A co je tím? Tím je přijetí takzvané ontologické nouze, což je odpradávna vlastně, teď to zase bude znít hrozně, příprava na tu nevyhnutelnost toho, že tu nebudu věčně. Ano? Čili vzít na sebe to, čemu říkali staří Řekové deinos, což je vlastně nevyhnutelnost toho konce lidského života a z tohoto hlediska se dívat na ten problém. To nesmírně pomáhá. A řekla bych, že to udržuje tu rovnováhu, kterou člověk, pokud ji ztratí, tak se stane prostředkem manipulace kohokoliv, kdekoliv, čímkoliv. A to je to, čeho se bojíme v dnešní době. Ač ty prostředky, jak to s lidmi dělat, dospěly do takových schopností, o kterých jsme si nikdy předtím nemysleli, že jsou vůbec možné. A to je to, proč ten svět je rozpolcený v Americe, v západní Evropě, na Slovensku, u nás, všude. A proč se rodí tolik nenávist. Čili je to jediná možnost. Je to v podstatě žití z vlastního základu, z vlastního pramene, pokud si dovolím k tomu vlastnímu prameni se dostat. Ano? A dostávám se k němu jenom tím rozhovorem, který je pravdivý, ve kterém ty běsy a běsíky k sobě prostě pustím. Vypadá to, že to je úplná pitomost. To je jediná možnost, jak se dostat z toho strachu. Ano? Čili když pochopím, co to je ten běs, nebudu to zavírat do té 13. komnaty, což se běžně dělá, že i oni tam v té 13. komnatě naší duše prostě rejdí a čekají na slabost, která se projeví malou sebekontrolou a opět nás ovládnou. Ano? A jakmile tento strach ovládne člověka, tak nemůže nedělat chyby. Nemůže nedělat chyby v zaměstnání, ve vztahu k vlastní manželce, manželovi, dětem, přátelům a tak dále. A v podstatě se zmítá jako neovladatelnost, která končí potom nějakou somatickou chorobou, která vzniká z té psyché. Ano? Což je hrozná škoda. Čili čistit svou duši od těch běsů,
těch běsíků, od těch hrůz, které nechci pojmenovat, mě se toho tak bojím, že se k tomu ani nechci přiblížit. A tím se multiplikuje ta hrůza. Uh-huh. Nepřiznaná. Ano? Uh-huh. A z toho potom vznikají infarkty a rozvody a tak dále. Uh-huh. Mně možná napadá k tomu ještě, že člověk má možná strach připustit si právě ty strachy, ty běsy a běsíky, ale stejně jakoby v dnešní společnosti má na všechno názor, že stejně se do toho jakoby zapojuje, jak třeba jestli je možná lepší právě ten odstup a třeba jestli jako mít názor, nemít názor, jak moc se zapojit právě, když člověk by chtěl být třeba i jako možná nějakým způsobem aktivní, možná třeba i v té rodině nějakým způsobem nebo v tom vztahu v tom druhým, s druhým člověkem nějak možná dát ten směr nebo ani ne jako nebo nemanipulovat, nebo ale spíš jako v rozhovorech, prostě každý má nějaký názor a jestli je lepší právě být takový jako odstoupený a třeba možná nechat si ho pro sebe, nebo naopak to dávat i najevo druhým. V tomhle případě je, není dobré se plánovat, tak jo. Když cítím, že v té rodině něco nehraje, pak jediná možnost této chvíli není radit těm ostatním, jak to mají vidět, ale pomoci jim v tom, aby oni sami ty běsy a běsíky v sobě nechali to do sebe vstoupit a prodlévali s nimi tak dlouho, až nakonec budou oni páni těch strachů. Mm-hmm. Ano? Čili co je důležité? Naslouchat těm ostatním. Tam je ale problém, že většinou ti ostatní nechtějí nám to říkat. Ano? Čili otvírat ty druhé tím, co dělám za prvé a teprve za druhé tím, co říkám. Ano? Ti mladí hrozně nechtějí slyšet ty rady od těch rodičů, ale to, co dělají ti rodiče, ti mladí opravdu taky pak dělají. Mm-hmm. Ano? Čili ten dialog s těmi ostatními v rodině nebo i v práci započít tím, že se jim otevřete svou upřímností, té oni budou rozumět natolik, že s vámi začnou mluvit. Začnou se otevírat taky. Ten strach je z toho, že máme strach, že na nás je ten strach vidět. To je právě to nejhorší. Ano? Čili potřebuje to ven do toho prostoru. A my máme pomáhat těm lidem svou upřímností a otevřeností, aby se sami sobě otevřeli také. Uhum. Uhum. Pak je naděje. A právě v té společnosti, pokud člověk je nějakým způsobem, že si uvědomuje tu možná všude přítomnou frustraci, tu nejistotu a jak se nějakým způsobem zakotvit, když právě teda chce podstoupit, vstoupit do nějakého sebrání, možná se mu to i povede, ale jak právě fungovat v té společnosti, která je ale všeobecně nastavená jako, jak jste to zmínila na začátku, to slovo použijí, to vyhecovaná. Musíme šířit klid, ale ne tím, že budeme říkat pořád. Musíme odstranit nenávist, jo? Tyhle ty hysterické výkřiky těch, kteří to celou dobu dělají. To do toho prostě nezapadá, v tom je cítit to pokrytectví. Ano? Tam to musí vycházet z těch lidí jako z nich samých, že sami nebudou propadat té hysterii, že budou klidní, že budou mluvit třeba i pomaleji, ano? Že na jejich obličeji bude vidět, přijímám to, co mi chceš říct, ale hlavně mi to musíš říct. Mm-hmm. Ano? Čili jde o jakousi, o jakési přátelství, které by mělo vycházet z činů těch lidí, které většinou nemusí být provázeny mnoha slovy, až ta slova dneska nejvíc
ty duše ostatních jako trápí, ano? Chce to prostě činy ukázat, že to jde i jinak. Mm-hmm. A pomaloučku a v laskavosti. Chce to laskavost, jo? Doma to chce vroucnost, jo? Doma to chce nechat ty dětičky vynadávat. Hm? Ne hned jim dávat do nějaké škatulky a hned říkat nějaká přídavná jména nepěkná na ně. Prostě nechat je vybouřit a mít přitom klidný výraz. Mm-hmm. Ano? Jiná možnost moc není. Mm-hmm. Potom už je jenom to, že dostanete antidepresiva, která utlumí ty bolesti té dušičky, ale i radosti té dušičky. Ano? Protože udělá z toho člověka necitelnou bytost. A to vůbec není dobře. Mm-hmm. No? I když si uvědomuji, že jsou případy, ve kterých to bez těch antidepresiv nejde. Ano? Čili ten rozhovor, my říkáme, že rozhovor může člověk konat říkáním a mluvením. Říkáním ten rozhovor se říká beze slov. Mm-hmm. To znamená, že lidé vás vždycky pozorují. Buďte klidnou bytostí. Ano? Ale to můžete být jen tedy, když jste už v sobě klidný, když v sobě máte uklizeno. Ano? A pak budete rozšiřovat to, co ti lidé dneska nejvíc potřebují. Mm-hmm. Možná na závěr si dovolím takové, jestli byste mohla povzbudit možná lidi, co nás sledují, jak teda se zpomalit a usebrat se, protože, jak jste říkala, mnozí z toho mají strach i právě nechat si ty strachy dojít k sobě. Jak byste na závěr povzbudila k tomu, aby se do toho pustili? Jediná cesta z těch hrůz je pustit sobě to, co je s jejich zdrojem, v rozhovoru, který je pravdivý, to je skončí v té neskrytosti. A chtěla bych říct, že do života nepatří jenom to, jak nám to teď mnozí pořád říkají, že si máme užívat. Ano? Do života patří i tragické momenty, třeba takový moment, který prožíváme v současné době, ano. A bylo to tak vždycky. Čili smutek patří do života a patří tam někdy i to, co je tou odvrácenou stránkou toho užívání, což je něco, co člověk musí prožívat občas. Ano? Já si vždycky vzpomenu na jednu myšlenku o těch amerických mladých lidech v 60. 70. letech, to byli ti květinoví lidé, ano. To byly většinou děcka, která se narodila z maminek císařským řezem, ano. Mm-hmm. Jakoby to miminko, které prochází těmi porodními cestami, neprožilo tu úzkostnost, která hraničí až a kterou vlastně všechny buňky toho těla, toho maličkého miminečka, si v sobě nesou jako dědictví do celého života. Ano? Pokud ten člověk nemá v sobě tuto úzkostnost, kterou kdysi prožil, tak on ani nepochopí to, co je bezprostředním protikladem této úzkostnosti, že ten svět plný soucen, jednotlivostí je vlastně obrovským dobrem, ve kterém se najdou krásné momenty a že ta krása je smyslovým vyzářením dobra, ač podstatou všeho je to dobro, což je to bytí. A současně je to tou pravdou, ano? Není jiné cesty, než se myšlením myšleného v rozhovoru se sebou samým dobrat do postřehování toho, co jest pozadím pro všechna jsoucna, která ve vesmíru se nalézají
A toto pozadí, které nechává všechna ta soucna vyvstávat do skutečnosti, a my lidé to vnímáme, tak to je ono bytí. A jakmile člověk má svým postřehnutím možnost dívat se z tohoto hlediska, z toho bytného hlediska, tak pak najednou ten svět potká v tom dobrém, v tom krásném, spravedlivém a je mu na světě dobře. Ano? Čili ještě bych řekla jenom, ta pravda jako neskrytost, to ne, tam znamená to, že ta pravda přichází jenom k tomu, kdo předtím poznal tu úzkostnost z jejího vytrácení, z její neexistence. Ano? Proto to, ta pravda má tu předponu ne. Ano? Čili všechny ty momenty, které nás děsí v dnešní době, to není nic nového. To tady bylo vždycky. Ano, byl tu holokaust, byly tady války, byly tu křížové výpravy, byly tu strašné věci. Patří to bohužel do života a my můžeme se na to dívat z té výšky, která nám dá do té duše klid. A my se potom nenecháme otrávit zbytečnými strachy, které někdo schválně emituje, aby získal nad vámi, nad námi tu moc, která pak námi manipuluje. Uh-huh. Ano? Uh-huh. Čili z hůru ke svobodě a k dobrému. Uh-huh. Tak já moc krát děkuju za krásné myšlenky, krásná poselství pro naše diváky. Vám děkuju, že jste nás sledovali dnes a budeme se těšit na další vysílání. Nejste v tom sami. Já taky děkuju, že jsem tady mohla chvilku s vámi pobývat a odpovídat na vaše otázky. Všechno dobré přeji mým přátelům na Slovensku. Moc dobrého přeji. Tak děkujeme. Děkujeme.